Já myslím, že jedním z nejdůležitějších hesel pro volby v květnu 2010 bude toto. Státe, postav se v čelo celé této společnosti, nespoléhej se na jednotlivce, kteří si říkají podnikatelé, kteří si hrají tady na jakési pseudomilionáře a myslí si, že když mají jedno osobní auto, jedno nákladní auto, že tady jsou schopni zajistit společnosti další existenci. A je třeba vytýčit v tomto směru toto volební heslo. Je třeba zorganizovat znovu českou ekonomiku. Je třeba úplně změnit podmínky, které tady existují. Není možné, aby pár těch, kteří se uchopili pod různými záminkami výrobních prostředků, aby s těmito výrobními prostředky dál pracovali, s tím, že celkem je tady pouze asi 10 000 podnikatelů, v tom jsou ale započítáni i umělci, v tom jsou započítáni i právníci. Tohle to všechno se nazývá podnikateli, čili že v celé České republice existuje dneska jenom asi 10 000 osob, které nějakým způsobem jsou v stavu pro sebe, jako pro jednotlivce, si zajistit slušnou životní úroveň. Čili je třeba, aby se tady změnil celý systém, který se tady 20 let stavěl na lžích a podvodech, kdy se tady na obrázcích jeduli metrem, vidím tady nové nabídky milionových bytů na Barrendově, nové nabídky milionových bytů na Babě, v britské čtvrti ve Stodůlkách. Já nevím, co všechno se nám tady vtlačuje do hlavy, jak se nám vymývají mozky, jak se z nás dělají milionáři. Pochopitelně žádný milionáři nejsme. My jsme obyčejní chudělstové. My jsme obyčejná lůza, která nemá ve svých peněženkách ani miliontinu toho, co chtějí ti, kteří tady zludračili tu ekonomiku, a od nás chtějí, abychom od nich nakupovali tak, aby oni mohli pokračovat ve svých výbojích dál a dál, aby oni mohli jezdit ve svých autech, aby oni měli životní úroveň. Dál je naprosto potřeba si ujasnit, že všichni ti, kdo volili pravici, se šeredně zmýlili, že pravice nemá jiné heslo, než takové, že po nás potopa. Takže pakliže v příštích dalších úvahách budu přednášet volební hesla do dalších období, to znamená teď do roku 2010 do poloviny, potom do voleb komunálních a dalších, všechno se budou vinout jedním směrem. Lidé, nehrajte si na žádné milionáře, protože jste všichni ohroženi tím, že jakmile ztratíte práci, ztratíte domov, stáváte se bezdomovci, stáváte se tou nejzranitelnější a nejubožejší vrstvou. Spojujte se. Spojte se do voleb, volte levici, a já vám budu v příštích přednáškách a úvahách, které zde povedu, ukazovat cesty, co se musí udělat, aby skutečně bylo možné zachránit alespoň holé živobytí. Jinak krize nejenže vůbec neskončila, jak se nám snaží vnutit někteří novináři, ale krize se čím dál víc prohlubuje, jako perník se lámou poslední zbytky fungující ekonomiky. Na řadu teďka přijdou služby, lidé nebudou moci nakupovat služby, všechno bude padat ke dnu. Jakmile padnou služby, už nebude vůbec nic, co by Česko zachránilo od totálního krachu.